jsou součástí mýtů, legend a lidových příběhů v mnoha kulturách. Přesto mají na vlásku. Globální nákaza se objevila v Asii a dorazila i do Česka. Decimuje celé populace a stále si s ní nevíme rady. Ne, nemluvíme o lidech a koronaviru, ale o obojživelnících a smrtícím houbovém patogenu jménem chytridiomykóza. Jedno ale mají nemoci společné. Do světa je pomohl rozšířit člověk. Kůže těchto žabek v pražské zoo jsou v bezpečí. O jejich příbuzných ve volné přírodě se to bohužel říct nedá. Tahle ta parazitická houba se živí vlastně keratinem, jo? To vlastně rohovinou z té pokožky. A zpravidla oni reagují tak, že jim zbytonují kožní buňky, dochází k takzvané hyperkeratinizaci, opakovaně se svlékají, nicméně nejsou stavu vlastně ten problém, pokud ta nemoc propukne, tak ten problém oni v podstatě nejsou stavu vyřešit, tak už je přestane fungovat, jak by měla, a dojde k rozvratu elektrolytů v tělních tekutinách, což má za následek také narušení svalové činnosti, a to se projeví v tom, že přestane správně fungovat srdce a ta zvířátka zemřou vlastně na srdeční kolaps. Největší globální pokles obojživelníků v důsledku nemoci byl v 80. letech v Austrálii, poté ve Střední Americe. Nákaza šířící se kontaktem i infikovanou vodou se od té doby nezastavila. Chytridiomykóza v tomto smyslu je opravdu nesmírně vážná, protože zpětně odhadujeme, jsou to zpětné odhady, že zlikvidovala minimálně 200 druhů obojživelníků. To číslo může narůstat, protože je mnoho obojživelníků, které prostě nebyly viděny třeba desítky let a jenom ještě teda nevíme, jestli je to chytridiomykóza nebo něco jiného. A více než 500 obojživelníků jí bylo minimálně teda dotčeno, takže jejich stavy byly velmi narušeny a klesají. Žabkám a mlokům se zkrátka v devastovaném životním prostředí nežije snadno. Po 20 letech zkoumání nemoci sice máme velkou spoustu poznatků, přesto nejsme schopni zvířatům v přírodě zásadně pomoci. Kde jinde by se pak měly docenit úlohy zoologických zahrad, než v případě záchrany takto vymírajících druhů? Tady ty zoologické zahrady mají docela jako velkou roli v tom vytváření těch záchranných populací a samozřejmě v snahách těch repatriačních projektech. Čili tady zahrady sehrávají roli velmi pozitivní. Na druhou stranu je potřeba opravdu si uvědomit, že jsou hráči s citlivým materiálem a při neodpovědném chování můžou zamořit vlastně svoje okolí a způsobit vlastně invazi té nemoci do nového prostoru. Silně symbolicky pak působí zcela vylidněná zoo kvůli jiné globální nemoci. Život někdy píše poenty, které bychom nevymysleli ani v nejdivočejších snech.